Aukce. Poprvé jsem to viděl, když jsem se snažil prodat šaty mrtvé ženy. Vše bylo samozřejmě legální, její skladovací jednotka jich byla plná. Zemřel v pečovatelském domě bez nejbližších příbuzných a to znamenalo, že nikdo neplatil její účet. Než aby se její opuštěná skříň povalovala zadarmo, bylo v samoobslužných skladištích běžnou praxí počkat, až bude její zůstatek 36 dní po splatnosti a teprve pak ho poslat do dražby. Když přišel čas na dražbu jednotky, existoval jednoduchý seznam, podle kterého se postupovalo. Odříznutí zámku. Otevřete jednotku. Vyfoťte obsah. Zapište, co vidíme. Zavřete jednotku. Zapečetíme ji aukční visačkou. Nahrajte vše online. V té době jsem byl právě přeložen do nového zařízení, ale ve skladu jsem pracoval již mnoho let. Jako zástupce vedoucího jsem už byl zvyklý se pohybovat a zaskakovat tam, kde bylo potřeba pomoci. Uvěřil jsem tomu, že když budu dělat, co mi řeknou, povede to ke zvýšení platu nebo povýšení. Tomu prvnímu to vedlo jen stěží a k tomu druhému nikdy. Vedoucí stavby Dwayne byl vážný muž středního věku, který vždy vypadal unaveně a nikdy neměl moc rád společenskou konverzaci. Dlouhá období mlčení byla náročná, ale snažil jsem se je zaměstnat tím, že jsem se věnoval zákazníkům nebo uklízel provozovnu. V den, kdy jsme měli stříhat zámky, jsem zjistil, že Dwayne je vůbec největší introvert, jakého jsem kdy viděl. Byl neoblomný, když jsme se drželi každého kroku seznamu, jako by to bylo svaté písmo. Bruska musela být plně nabitá, s připevněným novým pilovým kotoučem. Každý kus papíru a bezpečnostního vybavení jsme museli mít u sebe, než jsme vůbec mohli vyjít z kanceláře a začít s úkolem. Přiznám se, že mě trochu štvalo, že když se Dwayne konečně rozhodl promluvit, bylo to jen proto, aby vyštěkl příkazy a poučil mě o procesu, který jsem už absolvoval 50krát. Vzpomínám si na poslední věc, kterou požadoval, než jsme odemkli kancelář. Ujistí se, že udělá všechno správně, co ti řeknu, až ten zámek rozřízneme. Bylo to takové nemístné prohlášení. Chápu, že jsme museli dodržet nějaký právní proces, ale Dwayne to bral příliš vážně na to, kolik nám platili. Příprava jednotky do aukce vyžadovala přítomnost dvou zaměstnanců. Společnost vám řekne, že je to pro právní účely, protože se nesmíte ničeho dotýkat a do jednotky vůbec vstupovat. Přítomnost dvou lidí pomáhá podporovat odpovědnost, nebo to alespoň tvrdili. To byla lež. Obvykle si připravené úkoly rozdělíte tak, jak oba uznáte za vhodné. Dwayne měl za úkol rozhřezat zámek, zatímco já jsem dokumentoval, co jsem viděl uvnitř jednotky. Paní Abernathyová, naše drahá zesnulá nájemnice, se nastěhovala teprve 6 měsíců předtím. Vzpomněl jsem si, jak jsem jí ukazoval jednotku, zatímco mi vysvětlovala, že má jen oblečení, kterého se nemůže zbavit. Nebylo to nijak vzácné, ve skutečnosti bylo běžné, že lidé skladovali věci, které už nikdy nepoužijí a platili za to několikanásobek jejich hodnoty. Už jsem si zapsal oblečení, když Dwayne přeřízl zámek. Oranžové jiskry ozářily dlouhou nenápadnou halu stejných jednotek, když pila přeřízla ocelový vysací zámek. Ještě teď si vzpomínám na kovové zadunění, které odříznutý zámek vydal, když narazil do betonové podlahy. Dwayne otevřel kovové rolovací dveře a tam to bylo. Stálo to nejméně 7 stop vysoko. Málem jsem si to spletl s uměleckým dílem. Bylo to vyrobeno z něčeho, co vypadalo jako tenké proužky stejného plechu. Z jakého byly vyrobeny dveře, které Dwayne otevřel? Pásy byly navrstvené a zkroucené do dlouhých závitů, které tvořily hrubé ekvivalenty trupu a končetin, což tomu dávalo simulovaný humanoidní tvar. Místo, kde se plech ohýbal a ovíjel, byly v plechu malé mezery. Každá z nich byla vycpaná roztrhaným oblečením, dětskými hračkami a něčím, co se dalo popsat jen jako kusy vnitřností. Hlava nebyla víc než o něco silnější svitek kovu, ale viděl jsem něco, o čem jsem se modlil, že jsou to vlasy panenky, které se rozlévaly po několika pruzích.
Uvnitř nedaleké škvíry na nás zíralo malé oko, ale nedokázal jsem říct, jestli patří hlavě panenky nebo něčemu horšímu. Nehýbej se! Vykřikl Dwayne. Poslechl jsem. Můj zmatek rychle vystřídala hrůza, když jsem si uvědomil, že to, na co zíráme, je živé. Viděl jsem, jak se to lehce pohupuje v postoji a slyšel jsem lehký rachot kovu, jak se jeho propletené části volně srážely. Co to kurva je? Zeptal jsem se a instinkty mi napovídaly, abych neuposlechl Dwayneův příkaz. Chtěl jsem utéct. Chtěl jsem utéct. Nehýbej se! Zopakoval Dwayne, ale nezdálo se, že by tvor reagoval na některý z našich hlasů. Dwayne mluvil s autoritou, která mi říkala, že musím poslouchat. Stál jsem na místě, což mi připadalo jako věčnost, i když pochybuji, že to bylo víc než pár okamžiků před tím, co přišlo potom. Tvor se začal třást. Zpočátku to bylo jen o něco málo víc než chvění. Kovový zvuk hřinčicích kovových pásků nabýval na intenzitě. Brzy se celé stvoření otřásalo takovou silou, až jsem si myslel, že se snad úplně vymotá. Úzké chodby z betonu a kovu odrážely ten strašlivý zvuk v ozvěně. V tom Dwayne vyskočil, popadl kliku u dveří a zabouchlo je na podlahu, čímž nás od stvůry oddělil jen tenkou vrstvou plechu. Zvuk téměř okamžitě ustal. Když mě Dwayne konečně přesvědčil, že hrozba pominula, měl jsem víc otázek než odpovědí. Předchozí majitel zařízení byl s ním, když ho Dwayne viděl poprvé, což bylo před více než 6 lety. Po prodeji zařízení mé společnosti měl odcházející majitel pocit, že musí připravit nového nastupujícího manažera. Slovo připravit je možná přehnané, protože Dwayne se sice naučil pravidla, ale nikdy ne důvody. Nakonec se mi s nimi svěřil, přesvědčen, že bych mu nikdy nevěřil, i kdyby se mě snažil varovat předem. A toto jsou pravidla. Při přípravě jednotek do aukce vždy používejte 2 osoby. Žádné výjimky. Po přeříznutí zámku otevřete dveře až do konce. Nepokoušejte se nahlížet pod částečně otevřené dveře. Pokud je uvnitř jednotky, nehýbejte s ní. To se týká i otáčení hlavy nebo odvracení pohledu. Počkejte, až se tvor začne silně třást. Předtím se nepokoušejte pohnout. Pohybujte se pouze tak, abyste okamžitě zavřeli dveře. Můžete se vrátit za 1 hodinu a dokončit dokumentaci obsahu jednotky. Moje prvotní reakce byla prostě odejít a už se nikdy nevracet. I když Dwayne trval na tom, že jsme v naprostém bezpečí, pokud jen dodržíme pravidla. Fungovala mu posledních 6 let bezchybně. Byl bych se mu vysmál do obličeje, kdybych nebyl tak vyděšený. Ve sprosté tirádě plné nadávek jsem mu řekl, že mi v žádném případě nezaplatí tolik, abych se k té věci ještě někdy přiblížil. Byl jsem už půli cesty ze dveří, když mi řekli, že korporace o tom stvoření ví a pokud zůstanu, zdvojnásobí mi plat. Člověk by si myslel, že můj život bude mít pro mě větší cenu než tohle, ale každý, kdo žije od výplaty k výplatě, vám řekne, že to není vždycky tak jednoduché. To bylo před 3 lety. Následující 2 roky pokračovaly stejně jako předtím, než jsem se dozvěděl pravdu. Děsil jsem se dnes stříhání zámků, ale časem moje nová výplata tu hrůzu poněkud zmírnila. Příšera se objevovala stejně často jako ne a, jak mi říkal Dwayne, dodržování pravidel nás vždy bezpečně provedlo celým procesem. Nakonec mě opakující se povaha naší práce přiměla k tomu, že jsem se na to stvoření začal dívat jako na jakýkoliv jiný nebezpečný elektrický nástroj. Byl jsem před ním ostražitý, ale už jsem se nebál, že svou bezpečnost nemám pod kontrolou. Loni jsem se dozvěděl, že se Dwayne rozvádí. Ani jsem si neuvědomil, že je ženatý, ale ve vzácné chvíli transparentnosti přiznal, že přestal nosit prsten dávno předtím, než byl rozchod dokončen. Ani jsem nevěděl, jak na tato odhalení reagovat. Během společné práce jsme spolu mluvili tak málo, že mohl být klidně cizí člověk. Napůl jsem mu řekl, ať mi dá vědět, kdyby něco potřeboval. Jen přikývl a stejně tak jsme se vrátili ke známému tichu, které určovalo náš pracovní vztah. Když se nad tím zpětně zamyslím, vzpomínám si, jak unaveně potom vypadal.
Jeho zapadlé oči se zaleskly a zabarvily do žluta, jak procházel každodenními pohyby téměř na autopilota. Byl skoro 15 let starší než já, takže jakákoliv rada, kterou jsem mu mohl dát, mi připadala nevhodná a nemístná vzhledem k tomu, že jsme byli přinejmenším známí. Dwayneova krize trvala 10 měsíců, než podle mě právě dosáhl bodu zlomu. Byl den řezání zámků a my jsme se na tento úkol připravovali jako mnohokrát předtím. Byli jsme ve třech jednotkách, když se to stalo. Dwayne přeřízl zámek, odložil brusku a téměř nedočkavě otevřel jednotku. Stála tam tichá až na kovové skřípání jejího nejistého kývání. Zůstali jsme stát, což bylo v této chvíli naší druhou přirozeností. V tu chvíli Dwayne otočil hlavu a podíval se na mě. Neodvážil jsem se pohnout ani opíť, ale na mé tváři muselo být patrné nesmírné překvapení. Je mi to líto. To bylo vše, co řekl, než se vydal přímo k tomu stvoření. Udělal dva kroky dopředu, než zbytosti vystřelili dlouhé kovové úponky a můj křik přehlušil skřípot skřípajícího kovu. Záplava hliníkových chapadel pohltila Dwayna do prudkého kokonu, než ho vtáhla dovnitř jednotky. Vyskočil jsem dopředu a sáhl po klice dveří, když se chapadla zaměřila na mě. Zabouchl jsem dveře, ale hrstka kovových proužků se dostala spod nich zpět. Vrhli se po mně. Ostré biče prořezávaly vzduch v zoufalém hledání. Jeden proužek mě zachytil právě ve chvíli, kdy jsem jednotku přišrouboval a zařízl se mi do ruky zubatým ostřím roztrženého kovu. Vykřikl jsem bolestí a uskočil dozadu, než jsem spadl těsně mimo dosah. Držel jsem si zakrvácenou ruku a čekal, až se spod dveří vysune tsunami kovových končetin, aby mi vynesla stejný osud jako Dwayneovi. Z té jednotky se však nikdy nic nevynořilo. Nevím, co Dwayna dohnalo k takovému konci. Snažím se soustředit na to, abych nezahořkl nad tím, že mě málem vzal sebou. Brzy po tomto incidentu mi samozřejmě byla nabídnuta pozice facility manažera, spolu s dalším zvýšeným platu. Nyní mám svého vlastního asistenta a neseme v sobě podobné tiché pochopení toho, co uvnitř těchto jednotek čeká. Pod Dwaynovi jsem nikdy nenašel ani stopu, a to ani tehdy, když nastal čas vrátit se do téže jednotky a dokončit aukční proces. Nevím, co tuto bytost přivolalo. Možná se něco stane, když naplníme budovu vzpomínkami. Neukládáte jen hračky, oblečení nebo nábytek, ale také emoce, které tyto předměty poutají k jejím majitelům. Ať už je to nostalgie po lepších časech, ztráta toho, co kdysi měli, nebo jen strach z pohybu vpřed, tyto emoce jsou naskládané od podlahy ke stropu a marinují se v nebezpečném poutu k minulosti. Možná je výsledkem nějaká příšerná věc, postavená z kovu a strachu. Nevím, jsem jen správce zařízení, ale vím, že to čeká. A vím, že to nikdy nepovolí.